Když si čteme, nezlobíme. Lenka Brodecká, hledá se hvězda. Když zmizí kouzelná hvězda, která ochraňovala království od všeho zla, začíná se zlo vracet. Princezna s Kašpárkem musí vypátrat, kdo zázračnou hvězdu ukradl, kam ji schoval a proč, a hlavně ji vrátit na hrad a tak zachránit království. Pojďme pátrat s nimi v knize Hledá se hvězda.